dopoledne, dámy a pánové, já bych si dovolil doplnit to úvodní slovo pana náměstka. V podstatě my, tak jak bylo řečeno, připravujeme aktuálně celý projekt modernizace trati Praha-Kladno s připojením letiště Václava Havla v několika částech nebo etapách. Pro nás je to projekt, který v podstatě v sobě skrývá dva projekty v jednom. Jednak tímto projektem dojde k vybudování nebo k zajištění kvalitního železničního spojení centra Prahy s letištěm Václava Havla a jednak zajistí moderní kapacitní trať mezi Prahou a největším středočeským městem Kladnem. Čili z tohoto pohledu v podstatě má ten význam tohoto projektu je dvojnásobný, minimálně v těchto základních dvou cílech. Celý význam projektu je o to vyšší, že v celkovém investičním rámci se pohybujeme okolo 40 miliard korun. Předpokládáme, že by měl být financován z prostředků Evropské unie a samozřejmě z národních zdrojů, takže tam bude záležet na tom, v jakém období se nám podaří ty jednotlivé stavby uvést do realizace a na jakých operačních programů si budeme schopni sáhnout. Je to pro nás jeden z nejrozsáhlejších infrastrukturních projektů, který jsme kdy asi tady připravovali a věřím, že budeme i realizovat. Tak jak bylo řečeno, jeho velký význam je, že Kladno i Praha se zařadí na výstavbu, která tady připravuje městskou kulturu, která bude mít výstavbu infrastruktury. Dopravním prostředkem po dokončení této trati nebudou schopny dosáhnout rychleji. Nyní k těm jednotlivým připravovaným akcím, tak jak už tady pan náměstek nastínil v úvodu,
Projekt, kde jsme v tuto chvíli úplně nejdál, je Kladno, Kladno Ostrovec. V podstatě je to ten úsek ze stanice Kladna směrem do Ostrovce. Předpokládáme modernizaci jak celé železniční stanice, tak zastávky Kladno město a stanice Kladno Ostrovec. Aktuálně, jak bylo řečeno, máme požádáno o územní rozhodnutí a v tomto týdnu jsme uveřejnili tender na zpracovatele dokumentace pro stavební povolení. Takže tam z hlediska přípravy skutečně se přesouváme do závěrečné fáze přípravy a z hlediska všech těch staveb jsme na tomto úseku nejdál. Druhý navazující úsek je na toto modernizace Praha, Praha, Rozumě, Praha. Rozeběhli přípravu samotné železniční stanice Kladno, protože ta v té původní přípravě, vzhledem k tomu, že v minulosti docházelo k převodu výpravních budov z Českých drah na SŽDC, nebyla. Tam běží, zadáváme teďka záměr projektu a naší ambicí je, aby ta rekonstrukce nebo případná modernizace této výpravní budovy dohnala ty dva projekty, které se kladně připravují a pokud možno jsme ji realizovali v souběhu tak, aby po provozní stanice Kladno už fungovala i tato výpravní budova. A to, co tady zaznělo úplně původní slovo pana poslance Mizara, tak je aktuálně zpracována studie zaoperování železničního spojení letiště Václava Havla do trati, do modernizované trati, tam běží zpracování technicko-ekonomické studie. První výstupy bychom měli mít teď na konci června a potom finální odevzdání je tuším na konci září. A tato studie by nám měla nastínit, že to vedení toho propojení nebo toho zaokruhování a následně bychom přistoupili nebo zpracování této studie, bychom zpracovali podrobnější
světlo na konci tunelu a věřím, že při nějaké další příležitosti budeme schopni tady prezentovat, že i ty další projekty se směle posouvají kupředu. Já vám děkuji a přeji